Tak, pohodlně se usaďte, nalejte si třeba kafe. Já jsem teď přišel z práce a zase do práce de facto, protože jsem hned vlezl na pitevnu, takže já si dám kafičko tady s váma. No a pomalinku začneme. Co tady máme? No máme tady pochopitelně vevor. Takže odkaz na produkt najdete pochopitelně pod videem. Slevový kód na produkt pochopitelně pod videem. Tím, že si produkt koupíte, uděláte v první řadě sobě radost a tím, že ho koupíte přes ten odkaz a s tím slevovým kódem, tak podpoříte i můj YouTube kanál. Kdybyste náhodou o produkt někdo měli zájem, samozřejmě jsou tam vždycky jiné varianty, to znamená silnější, slabší výkonově a tak dále. Jo, tak jak zrovna tady je klešťové měřidlo, tak tam mají různé druhy. A ten slevový kód platí na všechny druhy, jo? Tak neváhejte a využijte, kdo budete chtět. No a my se vrhneme vlastně do rozbalovačky a představovačky. My si to rozbalíme, představíme. Já se na to mrknu, řeknu na to svůj vlastní názor, vy si na to uděláte taky vlastní názor. No a to je účel tady toho videa, aby jsme si to představili, co to je, jak to funguje, jestli to funguje a zdali pak vůbec. Tak jdeme na to. Obal je plátěný. Já už jsem to otevřel, aby jsme se nezdržovali a dal jsem tam baterie. Tady jsem vložil Miralon. Ten Miralon tam nebyl. Jo, to mě docela vadí, protože tady je krásný displej. A ten by se mohl tady o toto, možná ne, aby se to nepoškrábalo, radši jsem tam dal Miralon, protože měřáček určitě mě nezůstane, já už mám klešťových měřáků dostatek, tak půjde určitě do světa. Tak se na to mrkneme, jo? Takže první se mrkneme na manuál, je to důležitá věc, lidi manuály nečtou, jsem jeden z nich, co je nečte, ale my se aspoň trošičku malinko mrkneme na ten manuál. Jo, v tom manuálu vidíme vlastně vysvětlené, který prvek k čemu patří. Jaká hodnota, nejvrž co se s tím nastavuje. Dosti důležité. My si to vysvětlíme v praxi. Tady máme hlavně display a vidíme, že to má 4 digity, ale nevíme, jestli tam je zobrazení 9 třeba na tom prvním, tak myslím si, že to má 3,5 místa, jo, zobrazovacího. Nás bude zajímat, kromě toho, co to všechno umí, jaké to má, tady je vlastně, co to všechno umí měřit. A tady budou parametry. Jo. Vidíme, že ukazatel stavu baterie tam je, to je důležitá věc. Je to na 3 AAA, to znamená 3 mikrotuškové baterie. Dále tady máme tabulku s napětím DC, jo. Takže tady máme AC napětí. Jo. Nás bude zajímat každopádně, hlavně nás bude zajímat měření toho proudu. Páč je to klešťový měřák na měření proudu těmi kleštěmi. A měření proudu je zde, jo, a tady zde. Tak vidíme, že to má rozsah do 1000 ampér a tady to má taktéž rozsah do 1000 ampér, což je výborné. Tady máme rozsah měření odporu. Tak pojďme dál. Tady máme tabulku frekvencí, měření frekvence. Tady máme tabulku měření kondenzátoru kapacity. Tady máme tabulku měření teploty. Buď je tam stupňů Celsia nebo stupně Fahrenheita. U nás se používají stupně Celsia. Tak uvidíme, jestli to bude souběžně, anebo se to bude přepínat. Dál máme samozřejmě pípák, diodový test. No a to by bylo asi z toho manuálu vsio. Takže manuál odložím, součást balení si představíme. Součástí balení jsou tady ty kabely. Kabely jsou dost tuhé. Nejsou to takové ty úplně jakoby měkoučké silikonové. Na druhou stranu chválím, že kabely
jo, fungují tak, jak mají, to znamená, nevykazují žádný odpor. Některé čínské kabely, když dáte na kvalitní ohmmetr, tak vám ukážou, že mají 0, něco ohmu, jo. Tyhle mají 0,0 něco, jo, třeba 0,03, dejme tomu. Jo, takže káblíky jsou součástí balení, taktéž součástí balení je tepelná sonda. Si představíme, ještě všechno ukážeme. A hlavně, tady máme samotné měřidlo. Tady jsou rozsahy volitelné přepínačem. Jo, takže kruhový přepínač zvolí dané rozsahy měření. Pokud my chceme tutok, třeba diodu, anebo pípák, anebo kondík, tak to musíme navolit přes oranžové tlačítko, poněvadž je to oranžově. To, co je tam bílou barvou, to je tam jakoby deflautně navolené. Tady je deflautně a tady už vidíme třeba, když my bychom si chtěli přepnout, tak deflautně, jo, je tam stejnosměrné měření proudu. Ale samozřejmě se to dá přepnout a tím pádem, jo, tady myslím tímhle tlačítkem neoznačeným, nevím, proč to není označené jako menu, třeba, jo, dá se tam přepnout vlastně pozice in rush, pozice toho vlastně, toho ukazatele. Tak tam, kde je třeba jenom teplota, tak tam nic nepřepnete, pochopitelně. Ale tam, kde máte více možností, 1, 2, 3, jo, tak deflautně tam bude samozřejmě měření kiloohmů, tam je automatická volba rozsahu. My vidíme, když si to rožneme, my jsme si to rožli, krásně nám to svítí. Jo, pěkný podsvit, jemný displej. Vidíme, že rozsah je volen automaticky. A máme tam zvolené vlastně teďka. Ano, teďka tam jsme měli zvolené ty kiloohmy, ale my přejdeme k praktické části měření. Červený kabel do červené zdířky, černý kabel do černé zdířky. Jo, tak začneme. A se mi to tady posouvá. Chtěl jsem, abyste to viděli lépe. Aby se to nelesklo, ten displej. Snad to vidíte. Každopádně. Začneme měřením napětí. Tady i tady si porovnáme napětí se zdroje. Je tam něco kolem 40 V. Takže tady nám to ukazuje 40,08. Jo, vidíte, je tam i bar graf. Je tam i bar graf. Krásně vidět. Takže 40,8. Zkusíme unitíčko, které nám ukazuje 40,03. Takže odchylka je pramalá. Je to až na další desetinné. To je stejnosměrné napětí. Zrovna tak můžeme zkusit pak střídavé napětí. Střídavé napětí a tady si přepneme střídavé napětí za pomocí oranžového tlačítka. Tak já to pichnu zrovna do zásuvky, ať se s tím nemažeme. A v zásuvce já mám 237 V 50 Hz. Nevím, jestli to jde dobře vidět, ale asi jo. 237 a 50 Hz. A ještě je tam znamínko blesku, jakože je to nebezpečné napětí. Zkusíme unitíčko, co nám ukáže. 236,7. Jo, 236,7 a kdybych chtěl vidět ten kmitočet, tak si to musím přepnout. Jo, tak tady vidím, že tam mám 50 Hz. Kdežto tady u toho klešťáku, tam to souběžně ukazuje i napětí, i kmitočet, což je dobré. Jo, tak postoupíme k další části měření. Zkusíme tady například pípák. Jo, pípák vlastně nám měří okruh. Jak je to zokruhované? Unitíčko. To je unitíčko. Teď si poslechneme, jak bude pípat pípák tady na tom klešťovém měřidle. Neposlechneme, musím to přepnout první na pípák. Tak, teď. Krása. Nádhera. Úplně
Jakože jednička, jednička, to je super. Bez prodlevy, absolutně. Absolutně. Absolutně bez prodlevy. Možná tam vidíte i tu kontrolku, tady bliká kontrolka. A je to absolutně bez nějaké prodlevy, jo, ten pípáček. Úplně suprový. Teď si zkusíme změřit nějakou diodu. Já to přepnu opět na měření diod a jdeme to zkusit. Klasická usměrňovací dioda, úbytek napětí 0,59. Bílou diodu nám to nerozsvítí, modrou diodu nám to rozsvítí 2,5 V. Žlutou diodu nám to rozsvítí 1,7, červená 1,8 a zelená 1,8. Zkusíme si unitíčko, aby jsme si to potvrdili, takže úbytek, přepneme si to, úbytek napětí 0,58, bílá nesvítí, modrá 2,46, žlutá 1,7, červená 1,8 a zelená 1,8. Tak nám to pěkně měří. Tak diodový test je v pořádku, taktéž. Dále si změříme kondenzátor nějaký. Tak, dáme si tam rozsah na kondenzátory. Zkusíme si tady poměřit nějaký. Tak, jeden kontrolní bod je zde a teď budeme měřit zde. Tak, 10,2 nanofaradů. 10,2. Pak nám to ukazuje 103,9 nanofaradů. Pak nám to ukazuje tady, moment, ještě se tam nezapíchl. Jo, musím to dát opačně, to už jsou elektrolytické a tam už je ta polarita důležitá. Takže teď by mě to mělo, jestli to tam dobře píchnu, by mě to mělo ukázat nějaký ten 3,3. Ne, měří 100. 104. 104 mikrofaradů a tady ten bude 10, myslím, mám 2 mikrofaradů. Jo, takže jo, 10,3. Tak jdeme, jo, změříme si to ještě jednou. Tady mám kolik? No, zapichni se tam. Nevidím tam vůbec, ale že bych to dal sem třeba. Ne, musím to opřít o to pocínované. Jo, je to dost pomalé, jo, to měření. Takže, ale měřit to každopádně měří, jo. Já to teda zkusím ještě jednou. 10 nanofaradů, tady by mělo být 100, to ukazuje 103. Tady je už elektrolit, jo, tak u toho elektrolitu musíme počkat, než ho to vlastně nabije. Tak 10, jo, je první elektrolit a tady je druhý elektrolit. Jo, a tam taky budu muset počkat, než vlastně ho to nabije. Jo, to trvá docela, jakože měření, jo, 105, ale změří to, jo. Teď to změříme tím unitíčkem. Prosichr. Tak já si tam musím přepnout samozřejmě měření kondenzátoru. A jdeme. 9 nanofaradů, 101, 10, 103. Takže měřit kapacitu to měří, kapacitu bez problémů, jo. Ono to není bohu jak rychle, ale to unitíčko taky nebylo úplně super rychlé na tu kapacitu. Ono tam ten čas je potřeba asi nějaký malinký. Tak to bychom měli. Tak z tohoto jediné, co jsme nevyzkoušeli, tak je už měření opravdu těch rezistorů. Takže my si to přepneme na měření rezistorů. První si to změříme tady. Zkusíme první, já nevím, ze 3 rezistory, co nám to bude ukazovat. Takže tady je 98 ohmů. Tady nám to ukazuje 0,9 kΩ. A tady, myslím, 10 kΩ. 9,9 kΩ. Takže to nám stačí a první 3 odpůrky. Zkusíme si to teďka tady tím vevorem.
Takže jo, tady to vidíte, 98 ohmů, 0,99 kOhmů a tady 9,9 kOhmů. Tak rezistory to měří naprosto spolehlivě. Zatím nikde to nevykazuje žádné extrémní chyby. Myslím si, že měří to dobře. Celku se mi líbí ten jemný displej. Teď si odděláme ty měřící kabely. A místo měřících kabelů bychom si tam mohli dát tu tepelnou sondu. Nyní to ukazuje 19 tady v rohu. Nevím, jestli to vidíte. Tady v rohu nám to ukazuje 19, jo? Tady v tom rohu. Já vám to ukážu. Tady nám to ukazuje 18 stupňů. Já tam dám to externí čidlo. Červený do červeného, černý do černého. Nebudu to ani rozmotávat nijak. Jenom si to tady umístíme, aby jsme to viděli. A teďka vezmu to čidlo do ruky. A tím pádem ta teplota 19 stupňů se mi začne zvyšovat na moji teplotu. Jo? Tak bychom měli pozorovat, kolik stupňů nám to vyleze. Ale musím si to přepnout samozřejmě na teploměr. 32 Celsia, já to pustím. Zkusíme si to rožnout, až to vidíme. Jo, 29 a už to klesá. 27, 26, už to chládne. 25, já to vezmu za stočidlo mezi prsty a ono to začne stoupat. Jo, takže vidíte, že teploměr funguje. Jo, já... Vyzkoušíme si ho na vyšší teplotu. Vezmeme čidlo a čidlo přihřejeme pájkou. A hned tam máme nějakých 300 stupňů. Tak fungovat nám to krásně funguje, já to nebudu rozbalovat a nechám to tak, jak to je, aby jsem to zbytečně nerozmotával. Tak teplota by byla. No, a teď přijde to hlavní. Měření pomocí tady těch obřích kleští. Teď to přijde. A to budeme měřit pěkně ten proud. Proud si budeme měřit za pomocí třeba zdroje. Vezmeme si zdroj. A na tom zdroji vlastně je proudová ochrana. To znamená, že já když to stáhnu, tak tam nebude žádný proud skoro. Bude tam úplně minimální proud. Tak teď, my si tam dáme měření proudu a zkusíme si to změřit. Je zapotřebí myslet na to, že když měříte stejnosměrný proud, jo, stejnosměrný, když měříte ten proud, tak vždycky je tam většinou tlačítko 0. Tu. Při stejnosměrném proudu. A to je vlastně vynulování takzvané Hallovy sondy, aby jsme mohli změřit de facto stejnosměrný proud. Při střídavém proudu není potřeba nic nulovat. Jo, ale tady, jak vidíte, jo, ta hodnota naběhne a vy si to pěkně vynulujete. Takže já to dám skrz ty kabely a teďka na zdroji budu přidávat ten proud. A už vidím, že mi tady stoupá proud. Dejme tomu, dáme to na 0,5 ampéru. A už jsem to přetáhnul. Tak na 1 ampéru proudu. A bude tam vlastně 1 ampéra omezení proudu. Jo, krásně nám to leze nahoru. A vidíme, že je tam teď 1 ampéra. 1 ampéra omezený proud. Já to zkusím co nejpřesnějc. Malinko bych to zkusil stáhnout. Tak, teď mi to ukazuje tady 1 ampéru. 1 ampéru, teď to vidíte. 1,03 ampéru. Vezmeme si na porovnání tady tento měřák a uvidíme, kolik nám bude ukazovat.
tady vidíme, že je tam pořád 1,2 ampéru, 1,3. To je podle toho, jak s tím drátem pohnu, tak nějakou desetinku to tam léce. Tak si to změříme tím druhým měřidlem. Tak uvidíme. Tady nám to ukazuje 0,97. Tak tam zkusíme dát 2 ampéry. Jo. Zvýšíme si rozsah a dáme tam 2 ampéry do zkratu. A už to tam bylo. Jsem to přejel a malinko zpět. 2,02. Teďka tam dáme vevoreček a ten nám ukazuje 1,9. Jo, 1,92. Takže ono se to malinko může lišit, páč tady ty kleště jsou obří a nevím, jestli se to má měřit tady nebo tady, ono se to malinko mění. Každopádně to ukazuje, to napětí, bez problému. No a my si teďka změříme ještě proud. My si změříme proud střídavý. Toto byl proud stejnosměrný ze zdroje. A teďka proud střídavý. No a proud střídavý můžeme změřit například tak, že si vezmeme žárovku. Klasickou velkou žárovku. Vezmeme si vidlici od té žárovky a dáme si tam měřící kabely. Takhle si tam dáme ty měřící kabely a dáme si to samozřejmě do zásuvky. Tak, šup. Žárovka nám svítí. Tu si dáme třeba na zem. A teďka my si to musíme přepnout na střídavé měření proudu. Máme. A dáme to na jeden z kabelů. Hop. Jo? A teď nám to bude ukazovat, kolik ta žárovka vlastně bere. 0,32. Tady mám naměřené 320 mA. 0,32. Teď zkusíme měřák tenhle a uvidíme, co naměří tenhle. 0,32. Úplně shodná hodnota. Takže měří to krásně. A teď, když už to tady máme tak krásně zaplé, tak je tady ještě měření NCV. Tak když to dám na NCV a přiblížím se, tak by to mělo indikovat napětí. Jo? No a tady vidíte, ty čárečky nám indikují to přiblížení. Teď je tam jedna čárka. Ne, dvě. Takže ještě dál. Teď je tam jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Jo, čtyři čárečky. Jinak to funguje. Taky tak, že si dáte do červeného vodič a pokud vy se tím vodičem dotknete, tak je to vlastně jakoby fázovka. Jo, je to vadaska de facto. Máte z toho vadasku, která funguje úžasně. Takže vadaska úplně bez problémů. Měření NCV. No, já si to odpojím ze zásuvky a terasky, hej, dáme si to opět jakoby do nuly. Teď si tady ten vevor EM4659, což je označení modelu, zhodnotíme. Já vám řeknu svůj vlastní názor, vy si na to udělejte taky vlastní názor. Po stránce jakoby ergonomické se mně to docela líbí. Má to hodně veliký pracovní otvor, má to šikovně rozmístěné tlačítka, jo, dá se to jednou rukou ovládat, což je super. Dá se to zaholdovat jednou rukou, což je taky super. Dá se to jednou rukou rozsvítit, zhasnout. Když mám ten měřák zaplej, rozsvítím, zhasnu, přepnu jakoukoliv volbu rozsahu, otevřu si
kleště, zaholduju si, všechno můžu dělat jednou rukou. Tak je to super, jo? Když je to takto navržené. Tak by to mělo být vždycky u toho klešťového měřidla, protože pracujete většinou někde, kde je hodně kabelu a potřebujete mít druhou ruku většinou volnou, abyste drželi dveře od rozvodny, abyste prostě měli tu druhou ruku možnost se někde chytit, když se někde napínáte mezi ty kabely a podobně. Tady ještě potom je ta třída 3 do 1000 V, to jsem nezmínil asi. Každopádně, teďka řeknu osobní názory na věc já. Obrázek si udělejte sami o tom. Líbí se mně kontrolka, docela fajn, jo, pěkně svítí, to je plus. To, co jsem řekl, ovládání jednou rukou, jemnost toho displeje, čitelnost je úplně perfektní ze všech úhlů. Na tom displeji jde všechno vidět z každého úhlu. Prostě to můžete naklopit, jak chcete, tak to krásně uvidíte. A to nemám ani zaple podsvětlení. Co se týče rozsahu, rozsahy jsou plně automatické. Nemusíte přepínat rozsah. Samozřejmě ručně to jde, je tady rel, což je přepínání rozsahu. Každopádně ta citlivost toho nižšího s tím vyšším rozsahem je velice dobrá. Takže změříte jak malé proudy, tak i ty veliké. To je fajn. Měření ostatních veličin jsme si ukázali. Není tady velice co rozebírat. Co se mně nelíbí, tak začnu. Nelíbí se mně, že ta světýlko je strašně slabé. Je tam prostě odfláklé to světýlko. Je tam nějaká jenom bílá malá ledka a prostě to svítí slabě. Ten, co mám, ten čínský, co jsem tady ukazoval, svítí líp teda. Ale lepší slabá dioda než žádná dioda. Aspoň máte nějaké světýlko, když jste úplně po tmě. Dál se mi nelíbí to napájení. Jo? Proč 3 mikrotuškové baterie? Proč tam nejsou tuškové baterie, které by vydržely mnohem díl? Tento displej naštěstí není tak veliký a není barevný, tak asi vydrží mnohem díl než konkurence, která má velký barevný displej, který jde sice hodně pěkně vidět, ale asi to vybere ty baterky spíš. Pozitivní věc je, že to ukazuje jak napětí, tak třeba frekvenci. To je taky pozitivní věc. Negativní. Já mám radši prostě, když to je ze spod. Jo, když tady nic netrčí, když prostě ty kabely jsou ze spod. Ale to je věc názoru. Jo? Oni ty kabely jsou zahnutý, takže oni vlastně v podstatě hodně tolik netrčí, oni trčí minimálně na druhou stranu. Ale já mám radši, kdyby prostě ty kabely byly tady, jo? To už je ale věc názoru. Dál, zpracování mechanické je velice dobré, pěkné barvičky to má, vevorácké, nevím, prostě klasický klešťák, já už nějaké mám, takže mám jich dostatek, takže pro mě to není jako nějaký veliký boom, ale splňuje to ty parametry, co píšou. Funkce si myslím, jsou tam ty základní všechny. Není potřeba tam mět, já nevím. Takže já bych jako to viděl jako celkem solidní, jo, výrobek. Nepřipadá mi to nějaká jakože úplně spodní hranice, nějaké špatně spasované, škaredé zpracování, nebo že by to měřilo úplně mimo, nebo že by to bylo absolutně pomalé. Veliké plus je ten pípák. Ten pípák je úplně super rychlý. Absolutně reálný pípák, super rychlý. S tím, že to ještě opticky samozřejmě vidíte. To se mě strašně na tom taky líbí. Tak nevím, jo. Možná velikost někomu nebude vyhovovat jakože negativum. Když to porovnám vlastně zase s konkurencí, tak ta velikost je obří. Ale není úplně tak obří. Jo? Prostě dá se to unést ještě. Jo? A pro někoho, kdo potřebuje větší otvor na silnější kabely, tak by to bylo ideální. Chcete to dát třeba do auta na alternátor a podobně, tak tam je potřeba, aby to někam došáhlo, tak tady je vlastně ta vzdálenost taky dobrá, když potřebujete někam to strčit a máte tam ten kabel vlastně.
Tak tolik asi k Vevoru. Jsme u konce tady té představovačky, rozbalovačky. Já ho zase zabalím pěkně, vypnu ho. Vypnutí na obou koncích je super, abyste nemuseli prostě skákat dokola pořád. A kdo máte zájem, tak odkaz pod videem samozřejmě i se slevovým kódem. Je to podpora i mojeho YouTube kanálu, který můžete podpořit i jinak. Jo, číslo účtu tam najdete, kdybyste někdo měli nutkání, protože členství a jiné věci nemám, nevedu. Každopádně měřák si myslím použitelný, v pohodě. A nevím, co bych ještě k tomu. Jo, je to konec videa, takže kdo jste dospěli až ke konci videa, tak za odměnu si můžete dát odběr, kdo ještě nemáte, ať vám neuteče neméně pěkné a zajímavé video. Mám tady spousty oprav, tak se jdu hned na to vrhnout a možná vám to hned natočím, to co bude následovat tady po té představovačce. Takže můžete se určitě těšit na nějaké další zajímavé videa a další zajímavé produkty. Určitě bude další představovačka a určitě bude další oprava. Jo? Takže bastlete, bastlením se nejvíc naučíte. Co se týče tady těch samozřejmě rozbalovaček a předváděček, tak není to žádná recenze. Měřák jsem viděl, já nevím, o 10 minut díl než vy, jo, že jsem to rozbalil, aby mě něco nepřekvapilo. Nabil jsem tam baterie a vlastně představil jsem vám to. Tak jsou úplně stejný divák jak vy. Takže nemůžu to objektivně ještě recenzovat, protože ještě jsem ho prakticky neodzkoušel. Je to vlastně rozbalení a představení, aby jsme si to ještě ujasnili, takže nebudu to srovnávat s Unitíčkem nebo to tady s tím Číňanem, co mám, ale bylo to takové lehké, jo, seznámení se s produktem. S Vevorem mám spolupráci, to určitě víte, kdo mě sledujete, jo, není to placená spolupráce, nijak mě neplatí za to, že ty výrobky předvádím a za to, že je testuju. Takže myslím si, že ten názor může být jak záporný, tak kladný. Takže když mě něco extrémně vadí, jak třeba ta ledka, která je tank prdu, když nesvítí, tak to řeknu. Jo, ale prostě to je drobná mucha na kráse. Jo, ta hodnota tam je, jo, prostě měřit to měří. A já si myslím, že to není nejpodstatnější na tom měřáku ta diodka, třeba zrovna konkrétně u tohoto. Tak ode mě všechno, lidi, u dalšího videa čus. A já jdu pokračovat, mám toho moc. Takže ať se vám daří. Držím vám palec.